Můžeš mi nám říct, za co budeš platit? Já budu platit $100 za to, že mám 4 kila nadváhu, když jdu na 4 dny do Miami. Dobré ráno. Dobré ráno, letíme do Miami. Luce už chalkuje. Vezmu vás samozřejmě s sebou. Moje totální tradice jsou octový bramborky. Jedeme ve velkém stylu. Velmi cením klimatizaci. Děcko, dneska byl náročný den, jdeme na drink a update na vás zítra. Dobré ráno, zdravíme vás z Miami, teď jsme byli na super snídani. Ale včera nebyl úplně ideální den, protože jsme přiletěli, nejdřív jsme byli extrémně zmatený z hotelu, protože my bydlíme v apartmánu, tady v tom nejlepším hotelu, který tady je, ale my samozřejmě platíme ty apartmánové ceny. Ale vůbec jsme to nepochopili, když jsme tam přijeli a úplně jsme tam bloudili a jak jsme to právě nepochopili a bloudili jsme, tak Luca zapomněla v taxíku svůj batoh, a v kterém měla počítač, čočky, brýle, dioptrický, boty, make-up a prostě úplně všechno, takže to nezačalo úplně nejlíp. Každopádně už tady e-mailujeme, voláme a snažíme se to dostat zpátky a myslím si, jsem docela pozitivní, že by to mohlo vyjít. A když to vyjde, tak to znamená, že mi vlastně, nebo Lucka teda viděla zpátky ty peníze, jestli se rozumíme, kroma. Takže prostě musíme potom nakupovat, takže nám držte palce, ať se to povede. A já jdu teďko na úplně crazy nechty, protože jsem hrozně chtěla zkusit takový nějaký jako extrémní nechty a kde jinde než v Miami, takže jsem si bukla tady nějakou úplně artistku a jdu tam něco vymyslet a vezmu vás sebou. A nebudu lhát, včera jsme smutek lehce zapíjeli, dali jsme si každá 3 drinky, což i na mě, i na Lusku je docela dost a teď se necítím úplně fresh. Každopádně dali jsme si čajíčky a mači a jdeme to přežít. Takže nechtíky mám hotový. Je to něco, co já bych si jako normálně nedala, já jsem většinou takový úplně extrémně simple nechty, každopádně jednou za čas to prostě za mě potřeba, takže jsem spokojená mega, bylo to docela drahý upřímně, ale stálo to za to. Teďkon jedu za Luckou jí vyzvednout a pojedeme se někam najíst a půjdeme do obchoďáku, protože jí pravděpodobně teďkon přivezu ten batoh, tak doufám, že tam bude všechno a když jo, tak to jdeme oslavit. Woohoo! Ukaž mi happy dance. Woohoo! Oh yeah, go girl. Uh-huh. Máme to, děcka. Všechno je tam. Můj život. Tak jo, jdem to poslavit na oběd. Hlavně jsem tam měla nový věci ze Sephory. Tak jo, ty nechty. Libový. Jsme tady teďkon v Brickell City Center, tuším, v Miami, což je takový jakoby venkovní slash vnitřní obchodák, největší, co tady mají. A chtěli jsme se podívat, kdyby náhodou nás něco zaujmulo, a kdyby jo, bude to o to vědět, a kdyby ne, tak to tady nikdy nebude. No, ukážem nějaký must have ze Zary. Nějaký must have ze Zary by tam možná šli, protože v Rally, kde bydlím já, Zara není. Takže si to musím užít, protože objednávat ze Zary s těma jejich velikostmi je fakt jako katastrofa. Tak jdem na to. Tak v obchoďáku jsme si zatím koupili jenom Zaru a Sephoru, takže nic extra. Každopádně teď jdeme na takovej vejšlap 4 km takovýho vintage shopu, který já sleduju na TikToku už třeba rok, ještě když se stavil, protože to dělá jedna moje oblíbená TikTokerka. Takže tam doufám, že ulovíme nějaký originální kousek, ať máme nějakou pořádnou památku a nejenom Zaru. Máš jediný štěstí, že to je po cestě. Je to po cestě, ale je to 4 km. Děcka, jsem totálně zklamaná, protože jsme se sem trmácili a potom to vlastně nebylo vůbec tak hezky, jak jsem si myslela, takže nic. Musela jsem to, ale prostě nic. Musela
Myslím si, že jako v českém sekáči se ženeš mnohem víc věcí. Tady to bylo jako Y2K inspired, ale nebylo to ono. Přípravy na večeři jdou v plném proudu. Luxusní ubytování. A já nejlepší hotel. Tak my už jsme tady na večeři, ale ještě předtím jsem vám chtěla ukázat své náušky, protože jste si o ně na Instagramu hrozně psali, když jsem mi postovala. Jsou od značky Heaven Mayhem, tuším, napíšu vám to sem. A jsou takový hodně masivní a podle mě to je teď hrozně cool a oni tam mají strašně moc velký výběr a podle mě jsou jakoby kvalitnější než třeba náušky ze Zary, protože prostě jsou jako z lepších materiálů, takže moc doporučuju, je to teďkon cool a my jdeme zkusit, jestli se vyjdeme do takový hodně ikonický, jaký ty pravý italský restaurace, kam nejde dát rezervace, takže nám držte palce a my jdeme na to. Dostali jsme se a můžete se tady sestavit svoji pizzošku. Dobré ráno, jdeme s Luckou do fitka a Lucka mi bude dělat nějaký její trénink na zadech, tak jsem zvědavá, jestli to zvládnu, protože Lucka je fitness queen a já zas tak ne. Takže jdeme na to a pojďte s náma. A setík mám ze Set Active. Rovnou z fitka, jde to takovýhle nádhernýho breakfast spotu, kde si dáme něco dobrýho za odměnu. Já úplně chudou snídaní oproti tobě. A jo, vloč. Než půjdeme se projít a potom pojedeme na zápas, tak jsem vám chtěla ukázat dva svetry, které jsem si včera koupila v Zaře, protože jsem takovýhle scháněla hrozně dlouho a obvykle našla jsem je zase v Zaře. Takže první z nich je takovýhle úplně obyčejný šedivý, je Crop Play. Dávám sem takovýto čísílko, který najdete na jejich stránkách a je prostě takový extrémně univerzální, takže ho miluju a vzala jsem se ho v M-ku, protože jak byl Crop Play, tak já jsem ho nechtěla až tak krátký na zimu. A jako druhý, z kterého mám ještě větší radost, protože já jsem hrozně chtěla nějaký takový ten roztomilej old school, prostě cardigan a takovýhle šedivej a má prostě úplně simple kapsičky a knoflíčky a vypadá strašně roztomile na sebe takovej, já nevím jak to říct, takový old money style vibe. Takže zase vám dám číslíčko a kdybyste chtěli nějaký pěkný svetříčky, padá mi kamera, tak je najdete tam. Jdeme na zápas, protože Martin hraje tady proti Floridě, takže jedeme asi 45 minut se podívat na zápas, takže jdeme zafandit. A to všechno, co jsem vám teď chtěla říct. Poznatek je, že v Americe jsou všichni totálně zvyklí stát ve frontě třeba 40 minut. Já tam vidím 5 lidí a už se mi tam stát nechce. Třeba v New Yorku, když jsem byla, tak tam normálně byla fronta třeba přes tři bloky na nějaký bagel a bylo to třeba na 2 hodiny a prostě lidi na to stojí frontu. Já to nechápu. Mě to vadí i tady prostě jenom na hokeji, je prostě nevím, fronta na 10 minut a já jsem tak netrpělivá. Red flag. Dobrý večer. No dneska zápas teda musím říct, že nic moc, nebo takhle, my jsme se to mega užili, ale prohráli jsme hrozně moc, myslím si, že 5-2. Každopádně náš Uber driver cestou zpátky hrál totální bangers, takže jsem to i tak pořádně rozjela. A musím se pořádně vyspat, protože jsem si jistá, že mě Luce zítra bude nutit ve fitku dělat nějaký zhyby nebo podobné věci, stojky, že jo? Stopro. Takže já se jdu radši vyspat, děcka. A my se vidíme zítra. Tak co, jsi ready? Ne. Jdeme, pořádně. Yes. Pojď. Narovnej nohy pomalinku, snaž se nedotknou. To je ono. Ale už tam držela i v tomhle dlouho.
mám takovýhle low-rise, Levisy, Zara, Jacquemus, vysněná tady slečny Alma a takovýhle žužový Vuittony. Já mám kalhoty ze Zary, topík od Nikči ze Zary, z Beršky, kabelka Nikči, Bottega pěkně a bílé Air Forcey. A Dolce & Gabbana brýle. Ano. Tak vás oficiálně vítám u posledního celého dne tady v Miami. Zítra už obě dvě letíme na svý značky zpátky domů. Každopádně dneska se to ještě jdeme pořádně užít. Teď se jdeme podívat rychle po nějakých, nebo rychle. Jdeme se prostě podívat po nějakých obchodech, jestli jsme ještě o něco nepřišli a večer nás čeká taková naše jediná tady fakt special večeře, kterou jsem bukla. Díky mojí kamarádce, která tady žije a má svý lidi, protože jinak bychom se do těch restaurace nedostali dalších, nevím, několik týdnů. Takže se moc těšíme a teďkon jdeme, doufám, něco hezkého ještě ulovit. Mimochodem je tady strašný vedro, já si nechci stěžovat, protože máme 30 stupňů, je listopad, listopadu, ale... A v Praze podle mě tak 5. Tak 5, no, ale je tady fakt crazy vedro, je to fakt šílený, já bych tady nechtěla bydlet, já mám ráda svý chlupatý UGčka. Takže byla jsem úspěšná a koupila jsem si svý vysněný bodky, takový ty bílý, špičatý, hodně zdobený. Vím, že to není úplně všech styl, ale já jsem na tyhle ty gány, pointy, shoes koukala už hrozně dlouho, takže jsem ráda, že jsem ji ulovila. A díky tomu, že jsem ji koupila dneska v obchodě, tak mi dala slečna 15% slevu. Takže to bylo vlastně skoro zadarmo, girl math. Našla jsem vintage Chanel brýle. A stály mě 260 dolarů, což na vintage Chanel brýle je podle mě extrémně dobrá cena, takže jsem z toho moc nadšená. Dobrý večer, přátelé, my už jsme ready na véču a chtěli jsme vám ukázat, jak nám to sluší. Zase tam máš to jako pro ty malý lidi navížený. Jdeme se napucnout. Oh, yeah. Mimochodem, já mám pocit, že čím díl tenhle ten vlog, jako je tím divný, se chováme. Je to pravda. Je to my prostě z ničeho nic třeba štěknem. Jako my přijdeme do pokoje a uděláme. My jsme se trošku našli. My jsme na takový romantický večeři a já jsem tady s Luckou, chápete to?